Itálie stále překvapuje, je to poklad, který musí být ještě objeven těmi, kteří se nespokojí s konvenčními průvodci. Brescia a její okolí je neobyčejně bohaté na historické památky a umělecká díla a oplývá neobvyklým množstvím scenérií tvořených jezery, pahorky, horami, alpskými ledovci i nádhernými uměleckými městy. Návštěva Bresci zaručuje nezvyklé dojmy. Prohlídku archeologických vykopávek či ponoření se do termálních vod, windsurfing na jezeře a letní lyžování na ledovci, setkání s historickou zbrojí a s dobovými automobily. Místa této oblasti vyvolávají intenzivní pocity jako verše básně, proto byla vyhledávána již od dávnověku velkými básníky, kteří zde stavěli svá luxusní sídla pro trávení ozdravných pobytů. Například grandiózní římská Catulova vila, postavená na panoramatickém a podmanivém místě poloostrova Sirmione, v blízkosti termálních pramenů vyhledávaných již starými Římany, které jsou plně doposud v provozu. Rezidence básníka D'Annunzia, postavená ve stylu modernismu, oslavuje vítězství Italů. Tento dům muzeum je jedinečný, ponořený do nádherných zahrad a symbolické architektury na pobřeží jezera Garda. V historickém jádru antického města Brescia, založeného Kelty, které do nádherné podoby proměnili Římané, se ukrývá poklad. Muzeum Santa Giulia je jedním z nejprestižnějších na světě. Autentický Stargate, portál, který nás zavede na neobyčejnou cestu časem a provede všemi civilizacemi, které působily v Bresci a v Itálii. Jako nádherná čínská skříňka, tak i muzeum ukrývá velké hodnoty ve svém nitru historické stavby. Středověký klášter hostil Ermengardu, manželku Karla Velikého, prvního císaře Evropy. Cesta časem pokračuje z muzea do města. Po několika krocích potkáme velké divadlo, fórum a chrám. Tyto velkolepé zříceniny dokládají obrovské architektonické schopnosti Římanů. Nad Breschou se vypíná rozlehlý hrad. Nachází se přímo v historickém centru, je bohatý svými hradbami a věžemi vystavěnými v různých epochách. Uvnitř je umístěno jedno z největších zbrojařských muzeí Evropy. Umění zpracování kovů se těšilo u obyvatel Bresci velké oblibě, což dokazují doly v blízké oblasti Val Trompia. Vášeň pro kovy není vyjádřena pouze ve zbroji, ale i v nádherných tvarech historických vozidel, která jsou protagonisty historického závodu 1000 mil, jenž začíná a končí každoročně v Bresci. Občanským srdcem Bresce je náměstí Loggia, jehož architektura je benátská, neboť Benátčané ovládali po dlouhý čas velkou část severní Itálie. Díla největších italských malířů od Tiziana k Rafaelovi lze obdivovat v kostelech a palácích ve městě. Dokonce i nejlidovější městská čtvrť Carmine je vrcholným dílem dobové architektury a skýtá množství malebných uliček. Území Bresci hostí miniaturní světy, jako je Franciacorta, která svými šumivými víny obstojí před šampaň.
Vše zde je ve znamení kvality italského pohostinství. Nejlepší restaurace, nejrafinovanější beauty farm, gastronomicko-vinařský itinerář bez znaku od Cuisine. Pahorky zdobené vinicemi, benediktínské kláštery, vily a hrady pokračují až k malému jezeru Iseo, kde se nachází další mikrokosmos Monte Isola. Zatímco jezero Garda je slunečné, středozemní, dynamické a mladé, jezero Iseo odráží atmosféru dávných časů. Stoupáme údolím Valle Camonica až k vrcholu Adamella a vstupujeme do dalšího mikroklimatu na ledovec věčného sněhu. Tam, kde dnes sjíždějí lyžaři díky moderním lyžařským vlekům, byly svedeny boje v nejvyšší kótě v historii za první světové války a je možno zde obdivovat jejich působivé pozůstatky. Podél úbočí údolí byla do skal vyhlazených již od doby ledové vyryta záhadná šifra lidu Kamunů. Epos o 100 000 obrazců, které vyprávějí o životě pravěkých národů. Území Bresci nás nepřestává překvapovat. Stačí překonat zatáčku a objeví se jedno z jezer. Garda, Semino, Idro, vodní plochy milované turisty a v jejich blízkosti množství prestižních hotelů, historických osad, olivových hájů a vinic, pláží a golfových hřišť. Nezapomenutelná je panoramatická cesta nad jezerem Garda, sevřená mezi srázné skalnaté stěny, azurové jezero a tradiční plantáže citroníků. Od starověku až do 21. století dokázali obyvatelé Bresci vytvořit originální styl Italian Style Life. Dynamická a k budoucnosti zaměřená Brescia žárlivě střeží své kořeny a nabízí návštěvníkům plody své země a svou tvořivost. V restauracích vysoké kvality můžete ocenit nejen jídla připravovaná šéfkuchaři světového věhlasu, ale obzvlášť některá z nejlepších vín a sýrů made in Italy. Při nakupování máte pouze jedinou starost, a to vybrat si. Navštivte Bresciu a objevte Itálii, která vás překvapí.